Musí být humor, ty vaši děláte beřinou, jeď, ty jsi úplně upachtěnej, ty vole, upocenej, ty vole, úplně prdili. Já jsem a říkám, že musím se tak rozhodnout. Ztráta rychlosti, vole, tak se mu to zapíchlo málem do nohy, ty vole, to řídítko tomu pořadatelovi, viděl jsi to? Ty krávo, ten měl kliku, vole, z prdele, teď. Tady dělat pořadatelé, to máš za prst. A je to stopno, už to tam leží asi. To je jiná hudba, vole. To je dobrý, vole, tam ten, co to předěl celý. Ten tam, to už je jenom vůbec, to je dobrý. Ale už je to uděl. To mixek. Už tam taková půlka. Ale ten už uděl. No, tento, on mi předěl všecky, vole. Hej. Vítal, vole, no, co by si chtěl. Máš nějakou averzi? Malinkou alergiku. Ne, no tak je to debil. Že jo. Ten to vidí celý, ty vole.
No. Znám, taky hádek.
tohle volá. Yeah.
jsem se bavil s tím, za půl hodiny jsou tady znovu. Ta jim to dala. Už to nechci.